Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta by měl být Svobodného rádia, je pan vojenský analytik Jaroslav Štefec a já se ho teďka pokusím zavolat, protože se nám zatím nepodařilo se spojit. Jinak bych chtěl jenom připomenout jednu věc. Vzhledem k tomu, že jsme se stali mistry světa, tak dnešní zpravodajství bylo plné tohoto významného úspěchu, protože naposledy jsme se v hokeji mistry světa stali v roce před 14 lety, ale úplně se zapomnělo, že dneska je 27. května a že to je výročí atentátu na Heydricha. Dobrý večer, slyšíme se, pane Štefec, dobře? Dobrý večer, slyšíme se, doufám, ale jsme nějaké problémy s mikrofonem. Je to perfektní, slyšíme se velmi dobře. Já jsem teďka hovořil o tom, že vzhledem k tomu, že byly ty ohromné oslavy našeho vítězství na mistrovství světa v Praze, takže jsem hledal, jestli se také v těch hlavních mainstreamových médiích objeví, že dneska máme výročí atentátu na zastupujícího říšského protektora Heydricha. A představte si, já jsem to nenašel ani na Seznam zprávách, ani na Novinkách a nenašel jsem to. Třeba jsem se špatně díval, ale nenašel jsem to. Takže jsem jenom připomenul, že... Já se přiznám, že jsem si toho vědom, ale přiznám se, že jsem to ani nehledal, protože jsem poměrně teď v pracovním presu. Takže jsem se nedíval, ale čekal jsem, že bude nějaká, že bude aspoň něco teda tam v místě, kde zemřeli ti výsadkáři nebo někdo, že se o to bude zajímat, ale zatím teda jsem to také nenašel nikde. Tak a to ono, on to byl svého času říšský protektor, dneska bychom možná mohli říct, že to je zástupce de facto osvoboditelů, že jo, tehdy před komunismem. Ano. Takže možná z toho důvodu. Ale tak to je čistě taková pracovní teze. Já teda, abych se přiznal. Je mi jasné, že v současné době Německo je naším velkým spojencem a vzorem, takže určitě nebude dobré tady šířit nějaké takové ty věci kolem toho, že by snad tady Češi se někdy proti Německu nějak významněji bouřili. Já jsem dneska kolem poledního nebo předpolednem jel autem okolo té bývalé křižovatce Heydrichovy. Tam je takový trojuhelníček, takový památníček tam je. A popravdě řečeno viděl jsem tam asi 15 lidí, že tam stáli a že tam jako nějaká taková velmi komorní akce proběhla. Takže to jsem viděl na vlastní oči a byl jsem, abych se vám přiznal, pane Štefec, tak jsem byl docela rád, že aspoň někdo tam přišel dát hold těm statečným chlapům, kteří věděli, že jdou na smrt. No, to je pravda. Já se přiznám, že mi to uniklo a jenom pevně doufám, že tam nepokládali věnec za Reinharda Heydricha. Doufám, že ne, nevím. Já jsem nezastavoval. Samozřejmě, to si mimořádně, to bylo mimořádně statečný čin z hlediska těch kluků a po válce to významným způsobem přispělo i k tomu, že byla Česká republika nebo Československo tehdejší vzato na vědomí i západními spojenci. Ano, že jsme byli zařazeni mezi vítězné státy. Byli jsme zařazeni mezi vítězné mocnosti. Ano. Tak ale jdeme k nasadu. Mezi vítězné mocnosti, protože jako vlastně šéf mocnosti se dneska chová i pan náš premiér a pan prezident se chovají, jako bychom skutečně byli velmoc. Ano. Takže nevím, no. No, půjdeme na současnost. Já jsem se dočetl dneska, moc mě zajímá váš názor, že ukrajinská rozvědka nějaká, já si ty zkratky nepamatuju, tak ta tajná služba objevila přímo ve svém středu dva zrádce, který připravovali atentát na nějakého Budilova, nebo na, jak se tak se jmenoval, nějakého potentáta, generála snad, ale byli odhaleni a byli zatčeni, byli dva. Ale co mě zajímá,
oni tam připravovali naváděcí systém pro balistickou raketu na to auto, co by mělo projíždět. Pane Štefec, co pak se atentáty dělají dneska takovýmto způsobem? No samozřejmě, že se dělají. Takovéhle atentáty se dělají naprosto běžně tímto způsobem, protože když si vezmete, když Izrael likvidoval některé svoje odpůrce, tak tam vlastně se používaly konkrétně tedy, teď si nemůžu vzpomenout, Sulejmányho, myslím. Ano, ano, Sulejmány, toho, ano, ano. Tak ano. Tam byla použitá naváděná raketa. Jo, na to, na zničení jeho vozu. Takže ano, dá se to samozřejmě použít, ale použít souřadnice na jedoucí vůz, to není tak úplně jednoduché, tam by se musel dát nějaký sledovač nebo něco podobného, nebo to vozidlo označit. Jo, a balistická raketa v tomhle případě, spíš bych řekl, že by mohli připravovat nějakou informaci o místě, kam on jede a kde bude sedět. Ale samozřejmě dělá se to i tímhle způsobem, to znamená, to vozidlo se označí a raketa už si ho najde. Oni tam nějaký přístroje na souřadnice měli. Jo, nějaký... Takže jestliže měli souřadnice, tak on buď někam, nejspíš někam jel. Ano, ano, měli jistko. Oni zadali, byli připraveni zadat nebo předat souřadnice někomu, kdo zřejmě ruské straně bylo míněno, ano. Aby mohli odpálit raketu a zlikvidovat ho. Takže já jsem si právě říkal, že to je trochu tak, že oni asi věděli, co dělají, nepovedlo se jim to. Ty zráci byli zatčeni. A další věc. Já jsem se dočetl, pravda ne na našem tisku, navíc mainstreamovém už vůbec ne, ale na Ukrajině, a dokonce to běhá po ukrajinském tom nějakém sociální síti, je podepisována masově petice, aby byl Zelenský jako řadový občan obdržel povolávací rozkaz a šel na frontu. A oni tvrdí, že jak pod prezidentem je. Já jsem o tom také slyšel něco málo. Je to poměrně zajímavá informace, ale souvisí to samozřejmě v první řadě ze spory o tom, jestli Zelenský je prezidentem nebo není. Jestli vlastně ten jeho mandát jakoby pokračuje, jestli je legálním prezidentem, anebo jestli se plyně z prezidenta Ukrajiny stal 21. května letošního roku obyčejným diktátorem, samozvancem, který vlastně tu Ukrajinu řídí. A je to, ono to je totiž velmi zajímavý problém, protože ono to vyplývá z jedné zásadní věci. Ukrajinská ústava neřeší volbu prezidenta. Ona jenom říká, že starý prezident vlastně vykonává úřad, dokud nenastoupí nový. Tam je řečeno, po jaké době se provádí, že tam je tedy striktně stanoveno po 5 letech, ale není tam řečeno, že ty volby musí proběhnout nějakým způsobem. Pak už tam je přímo ten článek ústavy, tuším, že to je článek 180, který říká, že prezident vykonává úřad, dokud nenastoupí nově zvolený prezident. No a když není zvolený, tak prostě prezident vykonává úřad. Mají tam velkou díru v ústavě v tomto smyslu, nevím, jestli to bylo úmyslné. Nevím. Ale takhle jim to tam funguje, no. Já jsem zase čet názor našeho nějakého toho sluníčkářského politologa, který tvrdil, že oni sice tam nemají vyhlášený válečný stav nebo něco takového, ale že tam je nějaký výnos prezidenta, který říká, že v době válek se konat volby žádné nebudou a dokonce jsou tam prý placení poslanci v té ukrajinské dumě, ale nescházejí se. Takže je to no. Tam takové podivné. Tak tam je samozřejmě to je otázka, jo? To je, jak když máte, když byste dal v Excelu cyklus odkazující, buňku odkazující samu na sebe, tak vám to vyhodí error. Čili jestliže si Zelenský vydal vlastně nějaké rozhodnutí, že je válečný stav a tudíž on může fungovat jako prezident až do roztrhání těla, což se mu taky může stát samozřejmě. Ano. Tak vlastně je to takový trošičku protimluv, protože on sám sebe de facto ustanoví, že jo, tady do té pozice.
Je tam prostě takové právní vákuum velké na té Ukrajině v tomto smyslu. To je potřeba říct. A on se považuje, tam problém je v tom, že měli proběhnout volby a neproběhly. Ano, neproběhly. No, on prohlásil, že je válečný stav a že by to bylo příliš nebezpečné a tak dále, což samozřejmě není pravda. Ty volby klidně mohly proběhnout, protože proběhly v Rusku, jo, kde je taky válečný stav de facto, ačkoliv tomu říkají zvláštní vojenská operace. Ale válka se vede na obou stranách a ostřelují se území. Takže já to vidím asi tak, že to je trošičku postavené malinko na hlavu. No. Je to sporné. Rusko to samozřejmě jako prezidenta neuznává a říká, nemáme s kým jednat na Ukrajině. A jakékoliv akce, které Zelenský zorganizuje nebo cokoliv bude řešit, tak Rusko nebude brát do úvahy. V žádném případě. Další věc, kterou jsem se věděl velice zajímavou, že Rusové, aspoň i u nás, to dokonce psali, já vycházím z veřejně dostupných zdrojů, tak zapsali, že Rusové postupují u Charkova. Ale pak jsem se dočetl ohromující zprávu, že tam se vyšetřuje ohromná korupce, protože byly vyhozeny velké peníze, samozřejmě, které přišly na Ukrajinu ze západu i od nás, na obrané valy nebo pevnůstky nebo obraná opatření okolo Charkova. Ty Rusové, když tam přišli, tak tam není nic, protože to bylo rozkradené. A to se řešilo právě na Ukrajině, proto byli taky někteří lidé tam zatčení v tom vedení a vyměňování. Na té ruské straně se to děje taky. Pane Štefec, co se to tam děje? Tam se vyměňují generálové, že dokonce dali, Putin tam jmenoval místo Šojgu a tedy to byl voják, jak řemen, tak tam vyjmenoval ekonoma. No, ono to má svoji logiku, protože ministr je člověk, aspoň v tom pojetí ruské, ono by to mělo být i u nás v tomhle pojetí, který zodpovídá za správný chod, za směrování, za optimální směrování jim řízené části státní správy. Ta by měla samozřejmě fungovat, musí být funkční. A ministerstvo obrany je něco, co by mělo pro armádu zajišťovat co nejefektivněji to, co ona potřebuje. Takhle to funguje. Mělo by to fungovat takhle i u nás. Samozřejmě, že to u nás nefunguje, u nás se krade, až se hory zelenají. A zdá se, že totéž se dělo v Rusku. Je to vždycky na rozhraní mezi státem a civilním, respektive soukromým sektorem. A ono, já mám pocit, že to, co se připravuje, je v podstatě zestátnění obranného průmyslu. To znamená návrat do toho období toho Sovětského svazu, kdy ten průmysl byl vesměs státní obrany a mělo to svoji logiku, protože vlastně stát by měl se starat o to, aby byl schopen se bránit a s tím ten vojensko-průmyslový komplex daného státu velmi úzce souvisí. A ten stát by se měl starat o to, aby byla ta obrana efektivní, ale zároveň s nejnižšími náklady, aby na zbytek států zůstalo daleko víc peněz a ten stát mohl investovat do kultury, do sportu a kamkoliv jinam. Ano. Takže ta logika, kdy v čele ministerstva obrany stojí zkušený, velmi zkušený ekonom, který je navíc, jak se ukazuje, v podstatě neúplatný, protože na něj nikdo nic nemá absolutně. A navíc je velmi oddaný Putinovi, tak v tomhle případě to má jednoznačně svoji logiku. A samozřejmě oni tam docházelo, ta korupce tam je, ta se táhne historicky a já si myslím, že on se to nevyhne ani Šojguovi, protože podle všeho tam to jeho nejbližší okolí do toho bylo dost namočený. Ano. Ten způsob, jakým žije ten jeho synáček, to taky není úplně košer, bych řekl asi takhle. Takže je dost pravděpodobné, že se panu Šojguovi může stát, že taky skončí na lavici obžalovaných. No a ministerstvo obrany, samozřejmě generální štáb, to je trošičku jiný kafe, tam stále zůstává Gerasimov v jeho čele, že Gerasimov je velmi zkušený voják a má za sebou teda skutečně bohatou minulost,
A pokud si dokáže vytvořit takovéto portfolio, protože ty generálové, kteří byli obviněni a odcházejí, jsou z ministerstva obrany v první řadě. Ano, ano, ano. Ale něco jiného je armáda, kde ti armádní velitelé chtějí potom ministerstvo, aby jim zajišťovalo to, co potřebují. A samozřejmě tohle má svoji logiku. Na jedné straně ekonom a na druhé straně voják, který říká, hele, potřebujeme, že chceme tanky s pozlacenýma hlavněma a titanovými podlážkami pod nohy, aby to bylo lehoučky a teploučky zároveň. Ne. Oni potřebují bojový účinný bojový tanky, potřebují se učit, potřebují likvidovat drony. To je priorita číslo jedna pro ně, najít cestu, jak to udělat a rychle a efektivně. Takže ekonom v čele, který umí řídit navíc, v čele ministerstva obrany je daleko logičtější než paní Černochová, která neumí nic v čele ministerstva obrany České republiky. No, ale umí si hrát s malinkým tančíkem. Umí si hrát s tančíkem a umí se naprosto nevkusně oblíkat. Takže to jsou jediná pozitiva a sociální jistoty, které jako Česká republika v čele s paní s ministerstvem obrany v čele s paní Černochovou máme. Pane Štefe, další takový problém, který jsem se dočetl a zajímal by mě váš názor, protože já jsem se tomu podivil. Ukrajinská strana tvrdí, oficiální strana tvrdí, že se jim tou dodanou americkou raketou to ATMC, nebo jak se to jmenuje, podařilo zasáhnout a vyřadit radar na protijaderný radar. A já jsem si říkal... Tuhle raketou tam nedostřelej. Oni použili, Ukrajinci použili španělské drony dalekého dosahu. Ten jeden byl sestřelený, ten jeden radar byl poškozený, oni se pokusili poškodit ještě druhý radar a tam došlo k sestřelu toho letounu, nebo oni ho dostali ho na zem a je to španělský dron. Což je zajímavý, protože tím pádem se Španělsko dostává do ranku zemí, jehož zbraně útočí na území Ruska a navíc na strategické systémy, na něž je útok, jediná odpověď, která doteďka byla podle ruské doktriny na útok na tyhle ty systémy, je jaderná odpověď. Takže je to velmi zvláštní. Rusko zatím nereagovalo. Nereagovalo, ano. Ale fakt je to, že tam, myslím, že to byl španělský dron, španělský dron to byl. Takže já jsem viděl fotky jeho sestřeleného, sundaného na zemi, havarovaného. Takže oni se pokusili zničit i ten druhý radar. Ale je tam jedna zajímavost, která mě mate. Tyhle dva radary, které oni jsou, ono jich je víc, ta grupa těch radarů je poměrně dost rozsáhlá. A teď bych, nejsem si úplně přesně jist, jak to tam je, ale mám pocit, že těch radarů je asi 10. A oni jsou rozmístěný, prostě dívají se dokola toho Ruska a je zvláštní, že tam už ten jeden útok i ten druhý útok byly na radary, který se dívají směrem na Irák a překrývají se. Tady do těch oblastí vlastně toho středního východu, Asie a podobně. Překrývají tyhle směry. Ono to nemá, z vojenského hlediska to nemá prakticky žádný význam pro tu Ukrajinu. Proto si myslím, že zatím Ukrajina nestojí jako za tím útokem. Yeah. Ten útok naplánoval někdo jiný. A já se obávám, že tohle je jeden z kroků, které měly nebo mají vést k tomu, aby byly oslepené ty ruské systémy právě směrem k tomu Iránu, kdyby tam zaútočili Izrael, pokud by zaútočil raketama dalekého rozsahu. Protože tyhle radary vidí rakety od výše, od 2000 do 6000 kilometrů. Ano, tam se to mele v tom Iránu, ano, ano. A takže oni vidí ty rakety, oni vidí balistické rakety. Takže v případě, kdyby Izrael odpálil balistické rakety, tak Rusko by bylo schopné varovat Irán, že vlastně se na něj něco sype. Jo.
Takže kdyby vyřadili oba dva tyhle ty radary, tak by vlastně došlo k tomu, že oni by nebyli schopni ten Irán varovat. Já myslím, že to, že zatím stojí Američani s Izraelem. Možná. Jo, je to možný. No ale teďka mi ještě řekněte, já jsem si myslel, že aspoň jsem se tak dočítával, že takovýhle důležitý věci jsou proti těm dronům tak dobře chráněny, že tam nepronikne ani myš v podstatě, a jak vidím, tak tam pronikne a poškodím ten radar. Oni teda napsali, že byl zničen, tak já nevím, jestli byl totálně... No takhle, oni tam jsou dva ty radary, jo. Mm-hmm. Ten jeden byl asi takhle zničen. To je otázka, protože tam podle mého názoru byla zasažená ta anténa, kde stačí vyměnit ty základní prvky. Že nebyly zničeny ty řídící centra a podobně. To znamená, že navíc tyhle radary jsou dost starý. Oni existují už i daleko no modernější systémy, které to Rusko využívá právě pro to varování. Mimochodem na ten nový systém se taky pokusili zaútočit. Jo. To je vlastně, jak oni tomu říkají, ten systém container, tuším. Jo? A ten je určený vyloženě na to sledování příletových drah strategických raket. Mm-hmm. Z mnoha různých směrů. A tam se pokusili na to zaútočit, nevím, kdy to bylo přesně, někdy, ale ono to bylo konec dubna, začátkem května, ono to není taky tak dlouho. Takže tyhle ty tři útoky spolu úzce souvisí a já si myslím, že jednak to je účelový právě z toho pohledu možnosti oslepení toho Ruska směrem k Iránu. Jedna věc. A druhá věc, testujou ochotu Ruska říct, dobře, překročili jste červenou čáru a tady máte přes držku. Oni už právě překročili těch červených vyznačených čár několik, ale tady mi nám posílá Petr S. Upřesnění, že se jednalo o britsko-portugalský dron Tekever AR-3, upravený na kamikadze. Jsou hned tam vedle, že jo? Takže portugalský dron, no. No, takže to s tím zadělávají, ale právě s těma červenýma liniema oni to viděli ze začátku té operace podle Ukrajiny a České republiky a dalších agrese, že jakmile začnou padat rakety, drony, bomby, zkrátka jakmile začnou ostřelovat vnitrozemí z Ruské federace, takže bude následovat odveta. Podívejte se, Ukrajinci tam bombardují dlouhodobě českými vampírama Belgorod, a vůbec nic se neděje. Takže, ale ono se děje, děti Rusové postupují směrem, oni rozšiřují tu zónu do střelu, aby dostali vlastně, oni postupují na Charkov, tam to výrazně rozšiřují. To znamená, oni je vytlačují mimo do střel. Jo, takhle. Jo, čili tady se děje hodně a všimněte si, že tam to jako prudce akcelerovalo. Ano, to a ano. Jestli teda, jo, to jsou, máte pravdu, tam to byl skutečně ten portugalský, nebo britsko-portugalský dron, takže je dost pravděpodobný, že se tam dostal z Británie. Jo, protože Britové, ty tam dodávají otevřeně, nevím, jak Portugalci, o těch se tady při téhle příležitosti moc nemluví. Takže tam... Čili zase je to otázka překročení nějaké červené čáry, útok v hloubi Ruska konkrétním dronem. A teď je otázka, protože zrovna nedávno varoval Putin Británii, respektive on to varoval ten Medvěděv, varoval Británii a Mišustin, myslím, předseda premiér, že jo? Ano, se vyjádřili v tom smyslu, že pokud Británie začne dělat opravdu rotiku v tomhle smyslu, tak jak to vyhlásili, že prostě budou útočit a podobně, že se jim dostane odvety. A já si myslím, že se jim ty odvety dostane poměrně brzo. Oni, jako Rusové, nejsou žádný blbci, který by po sobě nechali šlapat. To už ukázali několikrát. Takže něco se chystá z jejich strany a já si myslím, že ani ta Amerika nebo Británie nevědí, co to bude. Můžou odhadovat, ale netuší. Nevědí.
Faktem je, že u toho přiznává i ukrajinská strana, a to je co říct, když Ukrajinci sami řeknou, že se nemůžou u tomu náporu té ruské armády u toho Charkova ubránit. Dokonce už se tam začalo s evakuací. Takže myslíte si, že ta ruská armáda obsadí celý Charkov? Má na to dost sil? Ruská armáda obklíčí Charkov, neobsadí ho. Rusové do Charkova nepůjdou a nebudou ho ani bombardovat, protože ho nechtějí zničit. Yeah. Je to krásné město, historický, a Rusové se nebudou chovat jako Američani, kteří bez problémů vybombardovali Bělehrad, zničili tam historické památky, mosty, kostely. Ano. Takže tohle já si pamatuju, ale tohle Rusové nedělají. Tamto dobývání těch vesnic je jedna věc, ale druhá věc je to, co se stane v Charkově, a navíc já, tak jak jsme na začátku mluvili o tom, o té spouře v úvozovkách. Ano. Ono tady to totiž začíná vypadat, začíná mi to těžce připomínat konec druhé světové války, kdy na Hitlera ten Stauffenberg, že jo, tuším, spáchal atentát, ano, dal mu tam tu tašku v tom bunkru. A byl božím vnuknutím, nebo čím jen byl zásahem, byl zachráněn, jak sám tvrdil. Ale vtip je v tom, že tady skutečně i ta generalita má toho Zelenského plný zuby, ale vtip je v tom, že ho začínají mít, nebo mají ho už plný zuby i samotní Ukrajinci. Ne. A samozřejmě v té ruskofonní části Ukrajiny, kam patří Charkov, bez jakéhokoliv sporu, tak tam ho mají plné zuby i ti lidi, takže tam může dojít skutečně k nějakému pokusu o převrat nebo k převratu, kdy vlastně proti té armádě, respektive buď část té armády přejde, anebo část armády se postaví proti těm nacistickým praporům, které tam existují naprosto regulérně. A vlastně ten Charkov, ty Rusové dostanou bez boje víceméně. Jo, oni to obklíčí a vyhladují v podstatě, že jo? No jasně, oni to jednak vyhladově, ale hlavně ty lidi, víte, tady nepadá jedna zásadní otázka. Všichni říkají, Ukrajinci bojují statečně, umírají, tohle. Tím dodáváním zbraní samozřejmě jenom pokračuje vraždění Rusů i Ukrajinců, jo, obou strany je to. Ale a protahování. Vtip je v tom, že nikoho nezajímá, co se vlastně stane, jak se budou cítit, nebo co bude s Ukrajinci v úvozovkách na těch územích, který dobude Rusko, po té válce, když to skončí, pokud Rusko zvítězí, což asi pravděpodobně ano, s vysokou pravděpodobností, tak já mám pocit, že ty Ukrajinci se budou muset naučit žít úplně jinak a bude se jim ale žít podstatně líp, než se jim žilo za Ukrajiny. No, pokud nebudou tetovaný, jak to dělají u těch zajaců, že první, co dělají těch ukrajinských... Prohlížejí se tetovaný a křížem. Přesně tak. No. A ty mají smůlu teda, to je jasný. No ale tak ty nestřílej, oni je zavírají, že? Ano, oni je zavírají, no. Na rozdíl od Ukrajinců, který teda s těma lidma zachází jako ze zvířata. No, já jsem, pane Štefec, viděl, teďka se chci bavit o počtu obětí. Ukrajinská strana zveřejnila, bylo to z Kyjeva, nějaká informace, že podle jejich ukrajinských informací Rusové mají 700 tisíc padlých anebo vyřazených z boje. A já jsem se na začátku války, teda této války na Ukrajině, tak jsem se někde dočetl, že ten poměr je asi 7:1 ve prospěch Rusů. To znamená, na každého ruského jednoho vojáka, že padne nebo je vyřazeno, zraněno 7 Ukrajinců. To znamená, že ona je to prý pravda, že oni nemají už koho verbovat. Jak to vidíte? No, nemají, protože protože sleduju hodně zahraniční média, tak zrovna teď vyběhla dneska, tuším, že to bylo na jednom na oficiálním státním indickém serveru s vysokou sledovaností, tak vyběhla příběh vojáka, kterého zbalili na ulici,
a za 4 dny byl na frontě. Hmm. Bez výcviku. V zákopech, beze všeho, natáčel si tam ty mrtvý, to vůbec nevěděl, co se děje, dostal, vyfasoval mundur, zbraň a vykopli ho prostě na frontě. Řekli mu, tady je velitel, tady jsou zákopy, tady bude, tady odsaď přijdou Rusové, budeš střílet. A to jako je poněkud šílený, to byl zajatec, oni ho zajeli Rusové. A oni vlastně, měl na mobilu natočený ty scény z tohohle, z tyhle ty akce a asi na tom něco bude. Asi jo. Jo, že to takhle funguje, to znamená, oni verbujou a ženou na tu frontu lidi bez přípravy. Samozřejmě takhle většina těch Ukrajinců prošla základní vojenskou službou, takže mají teoreticky za sebou ten půlroční výcvik. Jo, ale to není samozřejmě bojový výcvik, to jako pod vedením instruktorů zkušených a podobně. To se dostává jenom vybraným jedincům, kteří jsou i psychologicky připravování a prověřování, jestli budou ty peníze, které do toho Západ investuje, jestli budou schopni nějakým způsobem zúročit v mrtvých Rusech, než budou se oni sami zabíti. No, já jsem viděl právě od někud z ukrajinské strany video ze dvou měst Hřbitovy. A oni těm padlým hrdinům ukrajinským, jak to říkají, tak oni jim tam dávají na ty hroby vlajky. Jo, na takový štangle. Jo, já vím, já to znám, tyhle ty záběry. To byl les. To je neskutečný. Oni si neuvědomujou, zeptám se asi takhle, neuvědomujou si, pane Štefec, ty lidi, kteří se podílejí na těch zbraních pro ty Ukrajince, v podstatě fakticky na genocidě ukrajinského národa? No, to se podílíme na genocidě ukrajinského národa, protože samozřejmě čím díl to bude trvat, tady to oboustranné vraždění, tím hůř pro Ukrajince, protože nebude kdo by tu Ukrajinu po válce obnovoval. Ale víte, teď jsem si uvědomil jednu věc zajímavou, jak teď Zelensky, jak odmítl vlastně vydávat pasy Ukrajincům, kteří jsou v zahraničí, tak teď v ruské Dumě se objevil zajímavý návrh, to mě fakt zaujalo. Objevil se tam návrh, aby vlastně ti Ukrajinci, kteří nemají možnost získat ukrajinský pasy teď a ukrajinský jako papíry všechny a tak dále, aby jim byla nabídnuta možnost, že můžou získat ruský pas. Ano, já jsem ten zápis z té Dumy čet v originále, takže ano. A to je fakt jako to je zajímavý. A teď bylo by velmi zajímavý, kdyby teda ty evropské země začaly tyhle lidi teda hromadně vysidlovat do Ruska, což se může stát, abychom se zbavili ruských agentů tady. Ale ono, víte co, tady je totiž největší sranda, což tady nikdo vůbec také nenakousl u nás, že s tím, jak sem přišli ty stovky tisíc Ukrajinců k nám, tak vůbec nikdo nemá ani potuchy, kolik mezi nimi může skutečně být reálně, regulérně agentů ruské rozvědky, nebo ruských rozvědek. O nich mají taky povícero. Ano. To taky nikdo neskoumá. Protože mezi těmi Ukrajinci můžou být skutečně bez jakéhokoliv problému zamíchání agenti Ruské federace, kteří tady získávají pro Rusko odpovídajícím způsobem informace a předávají je cestami, které jdou úplně mimo ambasádu ruskou, přes Ukrajinu je předávají na ruskou stranu. Takže i k tomuhle tady bez jakéhokoliv problému může docházet a naši fešáci, pan Rakušan nebo paní Černochová si podle mého názoru takovéhle věci vůbec nepřipouštějí a vůbec to neřeší, protože kdyby to začali řešit, tak teprve by se ukázalo, jak obrovský problém a průšvih to je. To je pravda, protože se tvrdí, že při takovémhle konfliktu ta infiltrace je okolo 10 až 20%. Jo? To znamená, že oni počítají ty strany jednotlivé. Já jsem to četl v příběhu doktora Zorgeho, takže oni tam měli oni vždycky ty agenty jako tuplujou, triplujou, že jo, protože počítají s objevením a koncem,
Takže to mě nenapadlo, že tady může být pěkná řádka z těch ruských tajných služeb. No a třeba, pane Štefec, zrovna ten Čukagek sem přišli a vyhodili Vrbětice. No tak, no to ale oni nepřišli s Ukrajincema, ty tady ještě nebyli, že jo? No ale byli, tady pracovali přeci už. Jo, tak ty tady pracovali, jenže oni sem údajně podle BIS sem oficiálně přiletěli. Že je zachytila kamera někde na letišti nebo co. Takže ti tady údajně byli jakoby co by turisté, ale jako vůbec nikdo nemá potuchy, kolik prorusky orientovaných Ukrajinců je v současné době u nás. A vlastně, jak tady vůbec fungujou. Protože mezi ně infiltrace do téhle partie je strašně špatná. Vůbec vlastně ta české ministerstva, česká policie vůbec neumí tyhle technologie infiltrace, zjišťování informací ze skupin. Nikdo to neuplatňuje, nikdo se neučí arabsky pořádně. Třeba, protože tady nejsou jenom Ukrajinci, jde tady i o ty komunity, o ty arabské komunity, které tady jsou muslimské. Ty taky nikdo se nesnaží infiltrovat. A ta snaha získávat tam informátory, to vede akorát k průšvihům. Už tady byly kolem toho dvě vraždy, a kdy ty informátoři vlastně si tady dělají, co chtějí, a policie si je hýčká, protože si myslí, doví, jaký nemá terno, když má informace tady od těch lidí, ale ono to takový terno není. Prostě reálně nemáme, neumíme, nejsme schopni, nedokážeme, neumíme jazyky, nikdo není schopen překládat, co oni řvou na těch svých demonstracích, i tady u nás třeba už. Takže a policie tam stojí, přiblble se usmívá, při vší úctě k těm klukům jim nic jiného nezbývá. Než tam stát a přiblble se usmívat, když oni tam řvou, chceme tady kalifát, smrt Izraeli, smrt Evropě a tak dále. A to tady nikdo neřeší, protože tím nerozumí. Ano, to opakovaně se konají takovéhle protesty, konkrétně v Hamburku, že tam chtějí udělat kalifát. Ti muslimové. No, to není jenom v Hamburku, no to je v mnoha jiných městech. Ano, v mnoha jiných městech. Já jsem jenom viděl ty záběry z toho Hamburku, takže proto o tom hovořím. No, ale další, co mě, pane Štefec, jsem se dozvěděl. Oni totiž ty dva a ruský agenti, jak my jim říkáme Čukagek, tak oni sem přijeli proto, a to byla pro mě, to jsem se dozvěděl, a to byla pro mě nová informace, a nevím, na kolik je to dezinformace a nakolik je to pravda, protože to říká člověk obeznámený. Nebudu ho jmenovat. On tady totiž byl v té době, víte kdo? Skripal. A oni sem přiletěli, protože ho měli dostat zpátky do Ruska. Protože on, když přeběh a oni ho pustili z vězení, tak on se dostal do těch struktur CIA a MI6 a tak dále, s ním hovořil. A oni ho prý chtěli dostat zpátky do Ruska, aby ho vytěžili. Ty sem prý vůbec nepřijeli kvůli nějakým Vrběticím, protože je všeobecná povědomost, že ty Vrbětice byly prázdný, že tam skoro nic nebylo. A navíc, když to jednou hlídali policajti po tom výbuchu, tak to hlídali tak dobře, že za měsíc tam ty agenti přišli znovu a vybouchl druhý sklad, jo. No. Takže nevím, jak to tady všechno je, protože to jsou hry tajných služeb a do toho my vůbec nevidíme a to se nikdy nedovíme, tyhle ty věci. Tak oni asi ty Vrbětice tak úplně prázdný nebyly. Ty sklady konec konců se vyvážely, jo? To je prokazatelný. A nakládaly se tam věci. Jenom tam je taková zajímavost, že ty sklady potom vlastně dneska získala bývalá, dneska to je CZ Cold, že jo, jak se tomu říká, a budou se tam vyrábět granáty, jo? Takže tam ty cesty jsou velmi nevyspytatelné a ty dohody, které tady probíhají v pozadí, jsou také velmi zajímavé určitě. No je to, víte, řeknu vám, je to fakt zajímavá věc. A já jsem nedávno jsem na to téma napsal takový zajímavý článek. A teď možná malinko odbočím, i když ono to s tím úzce souvisí. Na té rusko-ukrajinské frontě dochází k jedné obrovské věci, k neskutečnému technologickému pokroku a vývoji v oblasti dronových technologií. Ano. Dronů a antidronů. A
vtip je v tom, že tady neskutečným způsobem tahle ta válka přináší obrovský nárůst rizika spočívajícího v neskutečné koncentraci vlastně znalostí, schopností těch dronů fungovat jako zbraň, to znamená, jsou tady lidi, kteří ty drony umí upravovat jako smrtící systémy. Je tady obrovské množství lidí, kteří se naučili perfektně ty drony řídit i jako používat je za obrovského rušení v různých podmínkách atmosférických, zasněžení a nevím, co všechno možného. Oni ty drony umí ovládat a umí s nimi ničit věci. Jsou tady obrovské množství takových poloprofesionálních bastlířů, který vyrábí vysoce efektivní výbušné systémy na ty drony. A je tady obrovské množství velice šikovných operátorů, kteří se naučili ty drony fantasticky ovládat. Jim to je jedno, že o ten dron rozbije, ale snaží se ho rozbít efektivně. To jsou vlastně všechno, to jsou takový ty jednorázovky. Ano, ano, kamikaze. Teď si představte, že tady ta obrovská koncentrace tady těch znalostí, schopností, zkušeností je velmi rozšířená ve velké skupině lidí. Není to o tom, jako když si postavíte tank, jo? Těch dronů je obrovské množství, můžete si je koupit, ale musí tam být někdo, kdo vás naučí perfektně s nimi zacházet, kdo vás naučí vyrábět výbušné zařízení takové, jaký potřebujete, nebo jakýkoliv jiný agent na to navěsíte, třeba biologickou zbraň, chemickou zbraň, cokoliv. A teď si představte, že vy investujete miliardy do protiteroristických opatření na zemi. Zátarasy, zástěny, rámy a všechno takové. A pak tam prostě přijde pět šmoulů, který vám navedou pět dronů s výbušnýma hlavicema do prostě stadionu. No. Jo, na tribuny a odpálí to tam. A tohle je obrovský riziko, o kterém zatím vůbec nikdo nemluvil. Veřejně určitě ne. No, nemluvím. A mám obavu, že se o tomhle riziku vůbec nediskutuje ani třeba na rezortu vnitra. A v armádě už vůbec ne, protože tam se jenom kouká na to, aby z toho byly co největší provize ze všeho. Ale nikdo neřeší, že třeba už více než před dvěma lety tady probíhaly nějaké akce, které souvisely s nějakými nabídkami antidronových systémů a podobně. A Česká republika se k tomu tvářila a tváří naprosto vyděšeně a tváří se na to, jako že se nic neděje. No a to je závažná informace, protože v podstatě potom se, když se na to nepřipravuje obrana, pak je ten stát bezbraný. Haló, haló? Říkám, slyšel jste mě? No, teď mě to trošičku vypadlo, jakoby. Já jsem jenom říkal, že když se proti těmhle těm inteligentním dronům nepřipravuje sofistikovaná obrana, pak ten stát, který to zanedbá, je bezbraný. No ona sofistikovaná obrana se připravuje na straně samozřejmě pro ty válečné operace. To znamená, že Rusko vyvíjí velmi intenzivně ty systémy radioelektronického boje proti těm dronům. To znamená, existují metodiky jejich převzetí, antidronové pušky, i když, jak se ukazuje, tak na ty frontě je úplně optimální brokovnice. Yeah. Jo, protože ten dron potřebujete zničit, vy ho nepotřebujete dostat, ale zničit hlavně tu výbušnou část. Takže ty brokovnice se tam velmi rozšířily proti dronovi. Jako individuální ochrana malých jednotek, je tam vždycky chlap, který má jeden až dva lidi, který mají brokovnice. A tohle funguje perfektně. Ale vyvíjejí se samozřejmě daleko sofistikovanější systémy, které velmi rychle identifikují, odkud je ten dron řízený, kde odstartoval, odkud je řízený, identifikují, převezmou ho a buď s ním někde praští, anebo ho nechají prostě někde viset, dokud mu nedojde baterka a nespadne sám. A nebo ho svedou na zem. A je to od těch nejmenších dronů až po ty opravdu veliký, jako byl ten portugalsko-britský dron, protože ten byl údajně sestřelený, a on nebyl sestřelený, oni ho zachytili a svedli ho na zem. Jo. Chtěli vědět, co to je. Jasný. Takže ho donutili přistát a tohle pro tu válku funguje, ale problém je v tom, že to nefunguje pro jaderné elektrárny, pro letiště, nefunguje to pro stadiony. Ano. Přitom jako jeden až dva systémy by dokázali, tak toho typu, co já znám třeba, tak by dokázali perfektně pokryt celý území Prahy.
jo, a nebo tady chránit letiště. Jo, a ještě by se do toho možná vešlo i Jeneč, kde je to největší středisko řízení letového provozu ve střední Evropě. Co ho brzo převezmou Američani, předpokládám. Takže... No už se, máme to hned vedle nás, jezdíme okolo toho často a no už jistě. Jsem je tam viděl. Už takže jsem tam viděl tohle všechno, prostě nějakým způsobem vytváří nové hrozby a nové rizika, na které nikdo nereaguje. A souvisí to s tou, právě tady s tou válkou, která probíhá kousek od nás. A hned je to podle mě, je to další riziko, které se přičítá k imigraci. Ať už tedy v tom smyslu, jak jsem říkal, že tady k nám může probíhat, může vlastně vstupovat velké množství ruských špionů, aniž my vůbec tušíme, že něco takového běží, anebo tady můžou přicházet lidi naprosto účelově, můžou sem být posíláni do Evropy, oni jsou podle mě, kteří jsou perfektně zběhli v ovládání dronů, protože Ukrajinci jsou v tomhle skvělí. No. No, oni se opravdu naučili. Naučili, já vím. Který, a jim samozřejmě, oni jsou zvyklí, že za všechno se platí, takže někdo přijde, řekne, hele, já jsem nějaký Izmail a potřeboval bych, abys naučil pár našich lidí s tím zacházet. Jak se dělají ty, a znáš nějakýho ještě, jo, on řekne, jo, já tady znám Fyodora, ten umí dělat ty hlavice perfektně. Jo, takže se vytvoří manšaft, základ nějakého výcvikového družstva, který prostě bude učit tady ty hochy z nějakých těch organizací islamistických dělat tyhle věci. A podle mě už to probíhá, protože oni to sledují velmi dobře a už to víceméně bylo vidět i při tom útoku toho komanda Hamásu na Izrael. Takže i tohle je velmi zajímavý moment, kdy my se dostáváme v podstatě do ohrožení, do dalšího ohrožení v souvislosti s rusko-ukrajinským konfliktem. Tady jsou další a další hrozby, které nám tady vlastně vystupují do popředí. Když jste zmínil ten izraelsko-palestinský problém, co říkáte tomu, že Rada bezpečnosti nakázala Izraeli, že musí přestat s agresí tam na to pásmo Gazy. Ten na to kašle samozřejmě. Takových různých usnesení Rady bezpečnosti a valného zhromáždění byly spousty a vlastně nikdy se nic nestalo, protože vždycky to třeba Spojené státy dokázali vetovat, nebo vetovali. Ale teď je tady několik aspektů, které jsou velmi zajímavé. Tím vůbec prvním a velmi důležitým, víte co, tady došlo v tomhle měsíci došlo k několika velmi zajímavým úmrtím a atentátům a pokusům o atentát a podobně. Ano, došlo velice, velice podivným. A je zajímavý, že ačkoliv se tvrdí, že tady mluvilo se o tom, že došlo k atentátu na korunního prince, pak to bylo v Saudské Arábie, pak to bylo vyvráceno jako hoax, jak se dneska říká, že jo? Řekli se, to není pravda, on se roztřískal ve svým Ferrari. Ale fór je v tom, že bezprostředně po tom atentátu oni, Saudové, vlastně přijali pozvání do Iránu, což bylo ještě před půl rokem absolutně nemyslitelné. Tam nejsou ani diplomatické vztahy. Hovoří se o navázání diplomatických vztahů. Amerika najednou vůči Saudské Arábii obrátila a řekla, tak my vám teda ty smrtící zbraně budeme dodávat, i když jsme říkali, že nebudeme. A najednou prostě tady dochází zase k nějaké změně, samozřejmě velmi pomalu. Ono to není, že by si skočili kolem krku a začali se objímat v souvislosti s tím úmrtím toho Raždýho, že jo, samozřejmě, to je taky. A teď vlastně všichni čekají, co se z tohohle vyvine a co mě dostalo dneska. Vystoupil, myslím, že to bylo dneska dopoledne, v nějakém rozhovoru Dani Yatom. Já ho znám osobně, to je bývalý šéf Mossadu. Aha. On vystoupil a veřejně řekl, že Izrael nemá šanci Hamás porazit
a že podle jeho názoru, pokud, že je pro ně priorita záchrana rukojmí. A pokud chce Izrael zachránit životy těch rukojmí, kteří jsou ještě naživu, tak by měl skončit akce v Gaze. Měl by Gazu nechat tak, jak je v původním stavu a měl by s Hamásem začít vyjednávat. Respektive ne s Hamásem, ale mělo by se začít hledat diplomatické řešení konfliktu, abych to řekl tak, jak to tam bylo řečeno. A to je opravdu závažné prohlášení. To má svoji váhu tohle. A navíc, možná i na základě tohohle toho, nebo když se to vědělo, tak několik států i v Evropě už uznalo Palestinu jako stát. No, to jsem samozřejmě postřehl. Nám to nehrozí zatím. Zatím ne. Určitě, ale my jsme vždycky poslední, protože nám potom tady zbudou trabanty a ty granáty nám tady zbudou spousta, až se nakoupí vlastně, že jo, my to ponakupujeme, poobjednáváváme a nebude to mít kdo zaplatit, tak to zase budeme muset zaplatit my. No, a pak se řekne, že za to může Babiš a Putin stejně nakonec. Takže takhle nějak to tady dopadne, dopadlo to takhle s trabantama, bude to takhle s granátama, a je dost možný, že to bude i s tou Palestinou takhle. Ono tam totiž válečné řešení, dívejte se, tady je jeden obrovský problém. Izrael samozřejmě to bere existenčně. Já tomu perfektně rozumím a oni tam ještě před těma 30-40 lety tam byl relativní klid, jo. Ale pak to množství těch muslimů tam narostlo, protože víte, proč je tam takový obrovský množství obětí dětských? Celkem logicky, protože každá rodina má 7 až 8, ano, i 9, 12 dětí. Takže logicky největší počet těch obětí jsou skutečně dětská. Je to sice velmi smutný, ale je to tak. A jenže tady v Evropě my jsme trošku v jiné situaci, zatímco tam se bojuje, jak si ten Izrael, že ho to tam trošičku pořád nějak zmenšoval, to území těch Palestinců a podobně. A tak ty Palestinci, oni si zvykli na to, že dostávají všechno zadarmo víceméně, protože Evropská unie jim tam spala prachy, ano, nebo ještě ano. Před Evropskou unii, že jo, se jim tam spaly peníze, platilo se přes OSN, přes různé agentury a oni si zvykli, že nemusí moc pracovat, jo. A není to tak, že by byli úplně líní, ale prostě jsou zvyklí, že se věci dějí a že Allah se postará. Ano. A bohužel oni úplně stejně tak se chovají v Evropě. Oni jako chodí do Evropy, tady se chovají stejně a my se tomu budeme muset jednou postavit, nebo skončíme. Buď všichni budeme muslimové, anebo jako civilizace evropského typu, založená na křesťanství, jsme skončili. No, ono to k tomu prostě budeme vyvražděni. Ano, ono to k tomu spěje, pane Štefec, protože jsem se dneska dočetl, dneska zrovna, že ve Velké Británii jsou už dvě soukromé školy, základní školy, které chtějí nařídit svým žačkám, že nesmí nosit jako součást té školní uniformy sukně, ale musí nosit kalhoty. Jo, je to právě kvůli tomu množství těch muslimů, že jim to vadí a já nevím, co ještě, takže se tam ty sexuální útoky. Ale to je přesně to, co ti muslimy chtějí, abychom my jim ustupovali, vlastně, abychom měli klid. Ustupujeme civilizačnímu riziku. My se tady prostě rveme za Ukrajinu, no. která vystupuje neskutečně arrogantně, protože tak, jak vystupuje Zelenský arrogantně, jakým způsobem ta Ukrajina jedná, včetně Spojených států, s kýmkoliv, jo, kdo se nějakým způsobem ozve. To je až neskutečný. Ta arogance neskutečná a ten způsob. Já tomu říkám, že to je gretizace, protože to je ten obraz toho, předobraz byl, když ta Greta řvala v tom valným zhromáždění OSN a pak byla krásná scéna, když po tomhle tam měla mít tu tiskovku a přišel tam Trump jako americký prezident a úplně jí vymet. S ní nikdo nemluvil, všichni mluvili s Trumpem. Ano. Jo, a ona jak tam stála, byla naštvaná a kousala se do rtu a já jsem říkal, ano, tak já věřím, jak teda samozřejmě Trump je Američan v první řadě,
on nebude kamarádit s Ruskem, protože pro něj ta America First je jednoznačně. No, jasný. Ale on se bude snažit, on ví, že pokud tu Ameriku nedá dohromady, tak nemůže mluvit s tím Ruskem z pozice síly už dneska vůbec. Jo, a nemůže mluvit s Čínou z pozice síly, přesně, s nikým. Tak, ano. Protože oni mají těch vnitřních problémů tolik, že vlastně je to může opravdu položit, může tam dojít k občanský válce naprosto regulérně. Jo? A to není, tam teď měli tu spouru těch guvernérů příhraničních oblastí. A potom je u nás taky ticho po pěšině, no, co se tam vlastně... Taky se to nepsalo, ano. Je to jo. Tak, no. On to, no, uvidíme, já teda doufám, a že to Trump vyhraje, že se to zase nezmanipuluje tak svým strašným způsobem, protože já se obávám, že kdyby se Trump stal, nebo neobávám, doufám, kdyby se Trump stal prezidentem, takže by ten válečný konflikt trošičku utlumil, ten vznikající. Je tam je pravděpodobný, že by ten za A, ten válečný konflikt by přestal, a za B, došlo by k radikální změně, ne-li k v podstatě ukončení NATO v té podobě, jak ho dneska známe, jak se říká. No, proto oni už, ale o tom si povím, proto oni už dělají evropskou armádu, ale o tom bych si, pane Štefes, popovídal až po přestávce, protože nám to uteklo jako raje 20 hodin. Takže my si dáme, vážení posluchači, přestávku s panem Štefcem do 8:45 a vy můžete psát otázky už teď na známý telefon do studia Beta 731 720 756. A já mám ještě po přestávce tu jednu otázku, proč ten Macron chce tolika a prosazuje to s Němcema tu evropskou společnou armádu, když tady máme NATO. Ale to až po přestávce, ano? A je otázka, jestli s Němcema. A jestli s Němcema, ano, to si popovídáme si to. Takže zůstaňte prosím připojený a my se zase uslyšíme ve 8:45. Je po přestávce. A já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Pravděpodobně ano, nevím jak na vaší straně, já vás slyším. Já vás slyším dobře a jasně. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A než se dostaneme k tomu Macronovi, tak já jsem si o přestávce našel seznam zprávy a jakýsi Marcel Fajkis tam píše, marná obrana, střela a tak... MS zničila ruský protiraketový systém a dokonce tam bylo nějaké video z té střely. Takže vidíte, jak tady ty seznam zprávy tady, řekl bych, fascinují nebo lžou, protože jsme se dozvěděli, že to byl ten portugalsko-britský dron. No samozřejmě. Jo, takže To jenom, že jak jsem původně říkal, že to byla tato střela, tak jsem to čerpal právě z tohohle toho zdroje a jak je vidět, tak to tak asi nebylo. Tak a teďka bych rád váš názor na toho, na tu vznik, a mluví se o tom stále častěji, Evropské spojené armády. A já už jsem viděl, když byly ty protesty žlutých vest ve Francii a ty videa, co se tam točily, tak tam ty francouzské obrněnce s těmi vojáky, co to rozháněli, tak neměli na sobě trikoloru, vlaječku s francouzskou trikolorou, ale měli tam vlajku modrou z pruhy Evropské unie. Tak jsem si říkal, aha, to je jakoby první krok k tomu vzniku evropské armády a nebylo mi to jasné, když tady přece máme obranou uvozovky alianci NATO. Tak jak to tady vidíte vy, pane Štefec? No tak z mého pohledu to je snaha sformovat zase něco jako svého času byla ta koalice, sformovat zase něco, jako bylo svého času velká armáda Napoleonová, nebo potom, když Hitler taky táhnul do Ruska, tak to nebylo jenom Německo, ale bylo tam, myslím, ještě 6 nebo 7 dalších států, vyrazilo do Ruska spolu s ním, včetně francouzské legie, nějaké SS, že jo, tuším. Takže ono to není tak úplně jednoduchý, tady s tím evropská armáda je a priori nesmysl, nikdy se to nepodařilo. A vždycky to skončilo krachem. Jo.
Jediný, co se snad povedlo, tak byla porážka muslimů u Vídně. Ano. Jo, to, což byla evropská armáda do značné míry, i když značnou část nebo významnou část tam tvořili Poláci. Ano, ano. A ne úplně malou měrou jsme se na tom podíleli, tuším, že i my. Přesně tak. Těžší. Ano, ano. Byli tam, naši tam byli a naši byli ti minéři, co dělali ty podkopy, který potom rozhodli tu bitvu u Vídně, protože se úplně náhodou prokopali k muničnímu skladu. My jsme byli vždycky dobrý. No. V takových těch sofistikovanějších věcech. Ano, byli to naši říkali minéři, no. No jistě. Takže takhle to neto. Jdeme na otázky, pane Štefec, protože jich je tady dost. Tak, vemu hned první. Otázka na pana Štefce. Zajímalo by mne, jaké profesní a věkové skupiny obyvatelstva by se mohly týkat eventuální odvody. Je pravděpodobné, že se bude týkat majitelů zbrojních průkazů? Děkuji, podepsán TF. Takhle, to zbrojní průkazy s tím nesouvisí. Můžete mít 10krát zbrojní průkaz a vůbec nemusíte mít ani tušení, jak funguje armáda. Tady je to jednoznačně dáno. Věk 18 až 60 let a bez ohledu na pohlaví. Ano, ano. Což by znamenalo, že v podstatě je tady taková představa, že český národ prostě odtahne z tyhle kotliny někam válčit. Asi si to myslím takhle, jak to vidím. Ale ne, jako samozřejmě dělám si trošičku toho bagatelizuji, ale je to tak. 18 až 60 let, bez ohledu na pohlaví, prostě odvody se týkají lidí, kteří jsou v tomhletom věkovém rozdílu. Pokud by potom bylo už přímo nějaké, řešilo se nějaké vyslání do nějaké války nebo do nějakých bojů. Tohle totiž je tady jeden obrovský problém, jak chcete poslat třeba dneska armádu někam, když proto není důvod. Jo? Čili odvody jsou jedna věc, to je jedna věc. Druhá věc je samozřejmě, že vás můžou zařadit do evidence jako odvedenců od těch 18 do 60 let a můžete být tam evidováni nějakým způsobem, prostě bez ohledu na pohlaví, jak už jsem říkal, ať už je to muž, žena nebo dalších 58 pohlaví, které tady nějak fungují v té Evropské unii u nás, ale je tam samozřejmě nějakým způsobem rozhoduje i profese, jo, tam třeba a priori, prioritní jsou třeba lékaři, ti mají, něco musí zůstat v civilu, ale něco, jako část lékařů by byla jako prioritně povolávaná, aby zachraňovala životy vojáků někam vyslaných a podobně. Takže to je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě potom ta mobilizace případná a použití těch odvedenců, protože armáda České republiky pořád ještě ze zákona má jako hlavní úkol připravovat se na obranu území České republiky a občanů. A až teprve další úkol je v případě potřeby pomoci spojencům. A my bohužel současné vedení státu to bere tak, že za A s občany si může dělat, co chce, protože má 108 ve sněmovně. Ano. A za druhé, pokud se rozhodne nás poslat válčit na Ukrajinu jako lidi tady od nás, tak prostě nám nic jiného nezbude, než srazit kufry a vyrazit tam. Oni se tak tváří, ale z mého pohledu to je nesmysl a v tomhle případě by asi bylo dobré se začít zajímat o, teď nevím, jestli, co to je za článek, ale myslím, že to je takový článeček číslo 35 v Listině základních práv a svobod, když vláda ztratí schopnost vládnout a sněmovna nefunguje, tak má lid právo vzít věci do svých rukou. Ano, je to tam bez dalšího, bez rozvedení, bez vysvětlení, ale takhle to tam funguje. A vláda, která je rozhodnuta začít posílat svoje lidi na smrt naprosto zbytečně a v rozporu se zákony, tak není schopna vládnout. To je můj osobní názor. Můj taky, protože máte pravdu, tam je to napsané, že mají lidi právo na odpor vůči takové vládě. Tak. Ale teďka ještě další věc. Už se mi na to ptali, já jsem řekl, že se vás zeptám, jak to je s lidmi, kterými jsou v tom braném věku, nebo braneckém věku 18 až 60, ale
jsou to padesátníci a mají modrou knížku. Ty taky budou eventuálně tady potom se samozřejmě dělá přezkoumání. V rámci těch odvodů je samozřejmě přezkoumání způsobilosti, jo, protože tam součástí je lékařská komise. To znamená, každý odvedenec, než se stane brancem, tak musí projít lékařskou komisí a musí projít nějakým sítem, které rozhodne, jestli je schopen po zdravotní a profesní stránce být užitečný pro obranu své vlasti, čili České republiky. A to je už jiná věc, to znamená, modrá knížka nemusí být nutně překážkou, protože pokud vím, tak na Ukrajině v současné době se odvádějí i lidi, kteří mají poměrně zásadní poruchy, včetně nemocných AIDS a podobně, a odvádějí se a jdou na frontu. Já jsem dokonce četl, že tam odvedli jednorukýho s tím, že bude tou jednou rukou obsluhovat spoj radiostanici. Nic není nemožné. Konec konců Meresiev lítal bez nohou. Ano, ano, přesně tak. Tak jdeme dál. On teda nebyl jediný, ale on byl jediný, který lítal na stíhačce a ještě jako bez nohy měl asi 6 sestřelů. Ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Známý znalec zbraní říkal, že dlouho skladované střelivo se může samo vznítit a vybuchnout. Já se v tom nevyznám, jen si pamatuju, že napřed se nevyšetřilo a nic, a pak těsně před obviněním Čuka a Geka tu rejdil nějaký Američan, jmenoval se myslím nějak na R, a ten zřejmě dodal notičky. Nevěřím jim a mám za zlé Babišovi i Zemanovi okamžité vykazování Rusů diplomatů. Je hnus, co se tu děje. Lidé jsou oblbováni, kéž se proberou a zvítězí vlastenecké strany v Evropě. Zdravím vás, Blanka T. z Brna, a volím SPD. Tak teď nevím, podstatu té otázky asi bylo to, jestli ta munice se může samoznítit. Ano, jestli může samoznítit. Ta munice spíš ztratí dlouhodobě účinnost. Mně to totiž není jako třeba s dynamitem, se současnými trhavinami a střelivinami a třaskavinami, kdy dynamit měl tendenci, že dynamit byl vlastně nitroglycerin, který byl vázaný v hlince, ve velmi jemné hlince, a neexplodoval. Měl tu schopnost výbuchu, musela tam dojít k počinu, to znamená, musela tam dojít k nějakému výbuchu, ať už teda elektricky roznícenému, třaskaviny, anebo klasická zápalnice, že, která tam zažehla ten počáteční výbuch. Mm-hmm. A tam došlo k tomu, že ten nitroglycerin se vypocoval takzvaně. Yeah. To znamená, skapalnil na povrchu té patrony, která byla zabalená v nějakým voskovaným plátně, a potom to mohlo skutečně vybuchnout víceméně samovolně. Stačil nepatrný otřes. Mm-hmm. Ale moderní munice takhle není dělaná. Já jsem zažil osobně v Týništi nad Orlicí, když jsme tam v Týništi. Ne, to bylo na Slovensku, jsme jezdili na střelnici do, no jak se tam jmenovalo? Nevím. To je jedno, tak jsme tam jezdili na střelnici a tam měli uloženou munici ještě pocházející z první světové války na policích. Jo. A všichni si mysleli, že to je jako delaborovaný, a pak se zjistilo, že není. A my jsme tam přijeli a teď jsme se ptali, kam to všechno zmizelo. Včetně těch dělostřeleckých, včetně těch granátů lodních ráže, to bylo kolik? Asi 250 mm, to možná i víc, 380 mm, myslím, který tam měli, z nich měli udělaný takový plot tam, a všechno bylo pryč. A oni říkali, že zjistili, že to bylo všechno naplněné ostře. Nebyly tam zapalovače samozřejmě, ale bylo to naplněné klasicky municí, a bylo to většinou munice z první světové války. Včetně teda toho, že tam byly granáty plněny ještě kyselinou pikrovou a podobně, a nic z toho nevybuchlo. Takže ta munice vlastně a ta současná zvlášť je konstruovaná a vyráběná s tím, že vydrží dlouhodobý skladování, spíše degradují třeba střeliviny,
jako ten dělostřelecký práh, vlastně ty výmetné nálože a podobně, nebo v zapalovačích ty složek, které tam jsou spožďovací a podobně, ty degradují a můžou se zhoršit jejich vlastnosti třeba, že vůbec nefungují. Jo? Ale ta munice jako taková, ta vydrží strašně moc. Je to vidět i na tom, že Ukrajinci do dneška používají protiletadlové rakety z období Sovětského svazu, který zanikl před kalakala lety a třeba Ruská federace ty rakety už dávno, dávno vyřadila, vůbec se nepoužívají, už mají nový, jak si je stihli vyrábět a ty Ukrajinci je pořád ještě tahají ze skladu a používají to, což jsou rakety, které jsou třeba z roku 84-85, takže jim je dneska 40 let a pořád fungují. Víceméně teda, občas nějaká selže, protože samozřejmě tam ty selhače jsou, střílejí rakety Točka, které jsou taky tak starý zhruba, pocházejí zhruba z toho období, ty pocházejí dokonce některý ze 70. let. Čili ta munice samovolně nevybuchne. Takže pokud v tomhle smyslu byla otázka směrem k těm explozím, ke kterým došlo v onom známém skladu, o kterém jsme již dneska hovořili, tak samovolný výbuch tam prakticky nepadá do úvahy. Jasně, tak to je důležitý sdělení. Dobrý večer, pánové. Když ten přihřátý služebník USA Macaron vysílá cizineckou legii do Oděsy, jak velké nebezpečí je, žabožrouti sebou strhnou jiné státy, třeba Trojmoří, zvlášť když ta banda diletantů a sluhové cizích zájmů, co si říkají vláda ČR, chtějí být v šílenství vždycky první a tím i papežtější než papež. S pozdravem Jiří Oborný Třebíč. To znamená, jestli opravdu ta francouzská legie tam byla, ta cizinecká v té Oděse, ale jestli právě hrozí i to, že by nás tam mohli poslat taky. No, no ono samozřejmě tady existuje, víte, tady je jeden problém, který si málo kdo uvědomuje. Já jsem, není to tak dlouho, je to, já nevím, jeden nebo dva dny, jsem četl nějaký rozhovor pana Votápek, se myslím jmenuje, ten bývalý diplomat. On byl i v tom, byl v tehdejším Rusku, byl také jako ataše. A ten jako volal, že by bylo úplně fantastický, kdyby teda se vyhlásila nad tou západní Ukrajinou bezletová zóna, že by ty Poláci a ty pobaltský státy tam sestřelovali, ty ruský střely s plochou drahou letu a chránili tam ty sklady, teda to tam neřek, ale ty sklady, ty západní pomoci takzvaný, který se tam lifrují, ty zbraně, munice a podobně, tak tam se tady se projevil jako totální blb, protože tohle už je přímý vstup do války. Jo, čili první raketa nebo cokoliv, co bude sestřelený z území Polska nad územím Ukrajiny a bude to ruský, tak znamená vstup Polska do války. Ono teoreticky Polsko mělo vstoupit do války s Ukrajinou v momentě, kdy ukrajinská raketa se pokusila vyhodit do povětří ten jejich sklad s tím dusičnanem amonim. To už jsme tady jednou probírali. Ano, že jo? Ano. Takže podle mě Polsko mělo vyhlásit válku Ukrajině, protože na něj zautočila s úmyslem ho poškodit významně. A Poláci to vědí, podle mě. Ale tady s tím stržením těch vojáků takhle to nefunguje. Oni se snaží v současné době, a my to vidíme, protože tady existuje parta zemí, které jsou striktně více než proamericky protiruští. Samozřejmě prioritu v tom hrajou pobaltský země, pobaltský státy. Jo, trpajzlici, non plus ultra, který naprosto nesamostatný. To nejsou státy, to jsou jenom podle názvu fleky na mapě. Bohužel s flekem na mapě se stala i Česká republika, takže my v tom jedeme taky těžce. Jo, Britové tam jsou v tom, samozřejmě Poláci, ty se tam těžce angažují, Rumuni, protože ty potřebují, ty by rádi schramstli v podstatě to Moldavsko. Moldavii, ano. Takže těm jde o to, aby jako byli pro Američ papežtější než papež. A tady je snaha vygenerovat tady jakousi vojenskou moc a poslat tam jako vojáky tady z těch zemí jako takovou tu, to je ta, vlastně ta talinská smlouva, že jo, ty Brity a podobně,
i když ty Britové se tam moc nehrnou, protože oni naradě by přišli o svoje vojáky. Samozřejmě nejde o Ukrajince, nejde o Rusy, nejde o Rusy, nejde o Poláky taky, ne, protože ty oni nesnášejí Britové, o Čechy, no to, to ty už vůbec ne, jo. A nějaký typ to Pobaltí, to nikoho nezajímá vůbec, absolutně. Ale všimněte si, odkud přicházejí takový ty nejútočnější hlasy, jo. Přicházejí Česká republika, Pobaltí, iniciativy zbrojní, kdy tam ta, ty, teď nevím, jestli ta litevská premiérka, nebo ona je premiérka, nebo prezidentka, teď si to neuvědomuju, takový ty vyhlášení, co tam má prostě protiruský šíleně, to, to je úplně neskutečný, jak se ty lidi chovají, tahle ta parta. Přitom tam mají velké množství Rusů, kterým upírají základní lidský práva, ale Rusy na demokracii. Což je naprosto šílený. Ono se to děje i u nás, ačkoliv se o tom nemluví, jo, ve slušné společnosti, ale děje se to i tady. Takže tady se počítalo, nebo existuje taková jakási fantaskní videa, idea, že by se vlastně na tu Ukrajinu tady ta parta těch ochotných blbců dala dohromady, samozřejmě zezadu popichovaná těmi ostatními zeměmi. Jo. To znamená, Němci jasně odmítli se na tom zúčastnit, i když s nima se v tom počítalo. A je, to Německo je zajímavé, k tomu bych se pak ještě rád vrátil. Jo. Ale Česká republika tam měla poslat celkem dohromady asi 15 000 vojáků ve třech takových trančích, které by tam šly postupně a navyšoval se ten tlak v tom Rusku. Tam po Baltii by mělo taky poslat postupně asi 15 000 vojáků, Rumunsko kolem, já nevím, 630 000, Polsko kolem taky 35 000. Jo, čili takovýhle počty, s tím se jakoby už kalkulovalo. Jo, a, ale pak z toho sešlo, protože začali se objevovat lidi, ať už ti Italové, kteří tam taky se na tom měli nějak podílet. Teď si všimněte, jak vystoupila ta vlastně ta premiérka italská, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Meloni. No, tak ta vystoupila s tím, že by se teda mělo přestat opravdu blbnout už na ty Ukrajině, že je potřeba začít hledat jiný řešení, jo. Začala couvat. Totéž Němec, vemte si, tam v Německu dochází v podstatě ke střetu, protože kancléř stojí proti, proti vládě, proti značné části vlády. Jo, ať to je Pistorius nebo ta, jak se jmenuje, Baerbock, no, hodně to vypadlo, a ministryně zahraničí, jo, Baerbocková. Tak ten vlastně kancléř stojí v opozici proti ním, protože oni by válčili, furt by dodávali rakety a tohle Pistorius furt mele takový, tyhle, v tomhle stylu vystupuje. Ale kancléř je proti. Jo, což nikdo nečekal od něj, podle mě. A jemu to obrovsky zvedlo popularitu v Německu. Kdy on tady tlumí ty vášně a říká, prosím vás, neblbněte. Jo, já tam nebudem tam posílat rakety prostě. Jo. No. Protože to nemá logiku. A mluví velmi rozumně, když ho poslouchám. Nic tam takového u nás nehrozí samozřejmě, no, jo? Protože tady není nikdo, kdo by mluvil rozumně. Prezident, od toho to nemůžeme čekat. Ten se akorát je tak schopný rozbít někde na motorce. Ono, víte, to, co říkáte na to, že Ukrajinci odmítli dodávku z zastaraných leopardů od Německa? No já se jim nedivím. Vzhledem k tomu, že my jsme ji neodmítli a k nám ty leopardy, co k nám dodali, tak byl jeden provozu schopný, jediný. No tak já se nedivím, protože oni vědí, jak ty leopardy krásně hořejí. Jo. Jo. A že víceméně na tom bojišti Rusové na ně uspořádají hon, takže v momentě, jakmile se tam vyskytne leopard, tak se to šíří šeptanda v ruských řadách a teď všichni na něj číhají. Jo. S dronama, s protitankovými raketama, vrtulníky. Protože všichni, když ho trefějí, tak z toho mají pěkný prachy. Jo. Jo. Takže leopardy jsou opravdu lovná zvěř. No vidíte. Jo, a ty kůže z nich se hodí celkem, že jo, před krv, jo, takže. Tak jo, jdeme dál. Dobrý den, o čem to svědčí, že na Ukrajině se bojuje? Do války jsou chlapi loveni jako psi a na mistrovství světa v hokeji s Fialovou a Pavlem sedí v lóži Zelenský, před sebou mají provokativně skleničky na stopkách, jakože pijí šampus.
Možná, že ho i měli, píše Pepa z Ostravy. Tak já teda nevím, já jsem se na ten hokej nedíval. Já jsem tam Zelenskýho neviděl teda. A nevím o tom, ani se o tom nepsal nikde. Viděl jsem tam teda svetrovou dámu, tu jsem tam viděl, ta tam seděla, šampaňský teda tam lemtali, to je pravda. A je zajímavý, že když bylo finále, tak je tam neukázali, protože to, co se rozjelo v médiích, hlavně v sociálních sítích, jo, na základě toho jediného švenku, který tam byl, tak to teda to stálo za to. To jsem si dali. A ještě Babiš byl ten stál mezi lidma, že jo? Ano, on seděl normálně mezi lidma, Takže ty jsi zvýšili popularitu teda v té VIP, VIP loži. No, mně nejvíc se líbil tam jeden člověk. Já jsem v sobotu byl pryč, jsme byli na nějaké akci, takže jsem to s tím Švédskem neviděl, tam se dostávali jenom informace od jednoho z Vandy, jak to vypadá, protože byla bitva o Lipan zároveň, jo, tu sobotu se konala. Ale... Já vím, já jsem byl na ní pozvaný, ale bohužel jsem měl jiný program, takže jsem se tam nedostal prostě. No, takže my jsme tam byli. No a v neděli jsem koukal první třetinu a pak už jsem na to neměl nervy, tak jsem si šel lehnout, protože jsem byl utahanej. Ale že bych taky někde četl, že by tam byl Zelenský, to jsem taky nečetl. Ale zase jsem četl ty komentáře a teda můžu vám říct, že co dostal tam z Ťafek Fiala, to by mě zajímalo, kolik on zaplatil za ten lístek, jestli to vůbec platil, tam se hodně ptali lidi. No tak on to určitě neplatil, to podle mého názoru platil úřad vlády. Jo, to si koupil buď úřad vlády, anebo to byla záležitost... Čestního hosta. Bylo to záležitost prostě parlamentu, to znamená parlament nakoupil lístky pro vládu a pro šéfy sněmovny a senátu, že jo. Další dotaz, dobrý večer. Zdravím, co říkáte? Mistrovství světa v hokeji dobrý, všichni jsou velcí vlastenci, ale jak označují naši republiku jako Čechia, a ne jako Česká republika, co na to říkáte? Děkuji za odpověď, Radek Teplice. Tak já teda, víte, já s tím ze začátku, dlouhou dobu jsem s tím měl problém. Jako to, ten pojem Česko se mi nelíbí, jo, moc. Ono to je takový divný a je to umělý. To je prostě uměle vytvořený pojem, jednoznačně. Ale na druhou stranu chápu, že ta tendence a ten zvyk těch, vemte si, že je to sice Slovenská republika, je taky Slovenská republika, ale je to Slovensko. Jo, tak dobře, proč bychom nebyli Česko? Konec konců, až se budeme spojovat se Slovákama, tak to logicky vplyne dohromady Česko-Slovensko zase. Jo, ono k tomu dojde, podle mě k tomu dojde, dřív nebo později. Takže má to svoji logiku. No na druhou stranu, mně se to Čechia, mi strašně připomíná to okupantské Čechaj. Jo, a to bylo hanlivé, to slovo. No, to bylo to Čechej z té němčiny, ano, to bylo hanlivý, takový ty Čecháčci. Jo, to bylo, i když oficiálně jsme byli protektorát Bementun Meren, že? Ano. Jo, ale to Čechej, to byli Čecháčci samozřejmě, ale ono to je obecně ten pohled Germánů, nebo značný části Germánů a hlavně těch anglofonních, těch Britů a podobně na nás, ten je velice pohrdavý historicky dlouhodobě. Oni se na nás dívají jako na takový plebs Evropy a sebe považují, nevím proč, za ty kingy, který dobili půlku světa a nás měli jako otroky historicky do minulosti. Takže já tohle bych nepovažoval za jakýsi prioritní problém. Není důležitý, jak nám říkají, nebo jak si říkáme, ale spíš, jak se cítíme a jak to cítíme. To bych to viděl asi takhle, já nevím. No. Nevím, jak bych na to odpověděl, je to otázka se s tím smířit, ale jak říkám, bude se nám to dobře spojovat zase v budoucnu. No já nevím,
Jestli by o to Slováci, pane Štefes, měli zájem, to jako nevím, jo, protože oni ten svůj stát, oni jsou větší nacionalisti, nakonec to bylo vidět i ve volbách, jak parlamentních, tak prezidentských, zatímco my jsme si tady nechtěli pustit na hrad. To není otázka jakoby, to je otázka logiky, jo, a logika historicky vždycky vedla ke slučování. A když měl někdo zájem něco rozbít, tak rozděloval. To znamená, rozpadla se, bylo důležitý rozbit Jugoslávii, bylo důležitý rozbit Slušovice, bylo důležitý rozbit Československo, protože když máte 15 milionů lidí a rozsáhlý průmysl, tak máte šanci fungovat samostatně, ale když vás je necelý, nebo 5 milionů a 10 milionů, tak ta šance je podstatně menší. Jo? Proto bylo rozbitý Československo, proto byla rozbitá Jugoslávie, aby nedělali problémy, rvali se mezi sebou a prostě fungovali úplně jinak, než by měli v reálu. To znamená, než aby budovali vlastní stát. Takže logika je taková, že jednou v budoucnosti se zase sloučíme, protože nám nic jiného nezbude, aby jsme byli větší a silnější. Ano, to byl důvod. Minimálně v něčem jako ve federaci, ale nebo v nějakým spojeneckým, úzkým spojeneckým svazku. Máme tady další dotaz. Zdravíčko, šéfe, a zdravím i skvělého hosta. Jak se rádoby česká vláda chválí a zároveň připravuje na mobilizaci, tak mě začíná bavit provokovat ty mladé pitomce, co volili Spolu nebo Pirstan, a za prezidenta Pavka. Říkám jim, ať už si jdou pomalu balit teplé prádlo i konzervy, neboť na Ukrajině jim nedají nic. To jsou, panečku, reakce, jako se na to, že jo, a podobně, že ti lidé radši si zlomím nohu a nikam nejdu, jo? Tak to tam byly odpovědi. Tady by mě zajímalo, zda by se takto dalo tomu vyhnout, nebo když bude člověk dlouhodobě v pracovní neschopnosti. A pak mi další mladík, vysokoškolák, ukazoval, jaký si koupil nový iPhone Apple, a já mu říkám, že dobře udělal, neboť až se bude skrývat před mobilizací, tak jej za pomoci tohoto zařízení dobře najdou. Čučil na mě jako jakéž na klice. Nebo na klíče. Hezky zbytek večera přeje Jiří z Březníku. Takže co říkáte na to, jak jsou ty mladí, oni jsou velký podporovatelé a dokonce vyhlašují sbírky na tanky a na raketomety a nevím na co. Ale potom, když by mělo přijít, tak slyšíte v odpovědi, že by tam nešli. No, já se jim teda nedivím, já bych tam taky nešel, když naštěstí mě už se to netýká. A co by tam dělali, když tady máme přes 100 000 Ukrajinců, kteří jistě rádi půjdou bojovat za svou vlast? Proč by tam chodili Češi? No, přesně. Tak nabídneme tady Ukrajincům, že je odvedeme tady u nás, vybavíme a můžou tam vyrazit. V čem je problém? Stejně tady chtějí nabízet, už pan, já teď nevím, kdo s tím přišel, jestli pan Stanjura nebo někdo, nějaký genius ze sněmovny jiný s tím přišel, že by teda nabídli službu v ozbrojených silách a za to by mohli získat občanství. No tak fajn, tak teď nebudou mít pasy, a ty, co nebudou chtít ruský pasy, no tak můžou získat naše občanství, když prostě budou pochodovat na tu Ukrajinu a budou tam bojovat, a ty, co přežijou, tak prostě dostanou potom české občanství třeba. No. Takže proč by tam chodili Češi? Když tam můžeme poslat Ukrajince zpátky domů bojovat za svou rodnou vlast milovanou. Já jsem četl takový dotazník, nebo v podstatě výsledek dotazů Ukrajincům, a 70%, a teďka se nerozdělovalo, jestli se ptali mužů nebo žen, ale 70% v uvozovkách, tam bylo napsáno válečných uprchlíků, prohlásilo, že se na Ukrajinu vracet nechce. A jenom 30% řeklo, že... Je nejdemokratičtější země světa, říkal to pan Zelenský, tak to musí být pravda. No a vidíte, 70% lidí tam nechce jít, se už nikdy nechce vrátit. Nechtějí demokracii. Ne, nechtějí, asi radši budou v tom nedemokratickém státě, jako jsme tady u nás, ale oni hlavně, jo, a to se taky zeptat, co říkáte, pane Štefec, na to, že jsem se dočetl, protože v Evropě
hrozí to, že nedostanou prodloužení těch pasů, já nevím, co ještě, takže hodně těch Ukrajinců, těch movitých, kteří si to zaplatili, ti mladí, tak oni se přemístují do Severní Ameriky. Do Jižní Ameriky. No proč ne, konec konců, když tam se přemístili prakticky všichni nejvyšší nacisti. Ano, tak, přesně. Jako tak. Němečtí nacisté, tak proč by se tam nepřemístila tahle parta. Navíc tam jede ten kartelový systém, úplatky, v mnoha zemích to tam funguje úplně perfektně, oni se tam budou cítit jak doma. No právě, že, no jo, jenomže, a další věc, která by mě zajímala, to není dotaz posluchače, to je ode mne. Každá válka, pane Štefec, jednou skončí. Musí skončit. Žádná válka netrvá věčně. To by došli lidi. Byly tady i stoletý války. Já vím, ale ta se neválčilo, to se neválčilo. Ve stoleté válce se neválčilo neustále. Tam byly třeba 20 lety přestávky. Byly tam drobné přestávky. No, třeba 20 let. Víceméně teď jsme v podobné válce, protože ta válka se v podstatě, i když to tak nevypadá, tahne od počátku minulého století. Tehdy to začalo a ono tohle je víceméně logickým pokračováním, protože se, tak jak byla druhá světová válka, logickým pokračováním první, protože se nevyřešily problémy. Ano. Plynoucí z první světové války, tak stejně tak se nevyřešily problémy, ačkoliv k tomu bylo celkem slušně našlápnuto, které zešly z druhé světové války. A tohle logické pokračování. Pardon, že jsem do toho skočil. Ne, ale máte pravdu, je to logické pokračování druhé světové války. Oni to říkají, některé kruhy v Německu, že nacismus nebyl zničen, nacismus spal, nebo nacionalismus, NSDAP, jo, národní socialismus spal. No a ono teďka to všechno vypadá, že ta Evropa hnědne zase. Teď se podívejte se, jak se tady oslavují banderovci, teď to není možný. No, takhle, ono, banderovci se oslavují samozřejmě hlavně na Ukrajině, ono, Finové oslavují svoje nacisty, tamhle v těch pobaltských republikách oslavují zase svoje nacisty, že když si vezmete, tak v Estonsku bylo 60 koncentračních táborů, jo, a Estonci patřili mezi největší svině, co se týče toho, jak zacházeli s těma lidma, kteří tam byli, hned po Ukrajincích podotýkám, jo. Takže to, že i Němcům se z toho tady dělalo blbě. Takže to je jako, má to svoji logiku, jenže my se, podívejte se, v České republice to nefunguje, protože my nejsme nacisti. Kdyby jsme byli nacisti, tak tady oslavujeme prostě historické osoby, nějaký, který, kdo tady byl nacista, nějaký tvrdý, to tady nebyl nikdo asi. No, tvrdý nacista tady u nás nebyl. My nejsme nacionalisti historicky, z nás to prostě nemůžou vykřesat. Je snaha tady je, ale nefunguje to u nás. Na nás ty sociální experimenty sice do jisté míry, ale fungují s obrovským zpožděním a velice komplikovaně. My reagujeme tak, že jsou z nás pav úplně tady ty sociální manipulátoři, kterým šéfuje dneska regulérně vlastně to, čemu se říká Deep State ve Spojených státech a rozvíjí tady tu svoji taktiku ovládání zemí Evropy a podobně, tak ty jsou z nás na palici. Jo, z Čechů. A ze Slováků konec konců taky. Ale co je tady podstatný, tak vlastně my jsme takový, jak bych to řekl, my nejsme nacionalisti, jo? Takže tady nemůže být nacismus, ale Evropa se fašizuje, takhle bych to řekl asi. Evropa se stává fašistickou s tím, že samozřejmě tady vlastně je pod nadvládou amerických obrovských korporací. Jo? Jsme pod nadvládou amerických korporací, které si tady de facto určují podmínky, jak to tady bude fungovat. A samozřejmě využívají k tomu všech dostupných prostředků, které jsou k dispozici. Takže když řeknu, že jeden z nejmocnějších lidí v této zemi je nějaký Koudelka a kdo ho zná, že jo, tak to je realita prostě.
Takhle to funguje a ten člověk určuje dění, určuje, on to teda neurčuje, ale on dělá to, co se mu řekne, ano, aby ano. se realizovaly konkrétní kroky. A taky si všimněte, kam jel Fiala, když přiletěl do Spojených států. Ano, ano. První cesta vedla z letiště přímo do Langley, jo, kde dostal noty. Ano. A všimněte si, co se stalo po tom, co se vrátili. Byl útok na Fica. Ano. Objevil se tady z ničehož nic a pak byl stažený. Nevím, jestli jste to postřeh, ale objevila se tady čistě zpravodajská zpráva na ČTK o přípravě zavraždění Pellegriniho. Nevím, jestli jste to postřeh. Objevilo se to během hodiny, to bylo stažený, ani ne. Něco jsem zaslechal, ale já sám jsem to neviděl. Nečetl jsem to tam. Jo, já jsem to viděl. To bylo naprosto precizně zpracovaná zpráva o tom, kdo, kam, odkaď to jde, kde byl, odkaď přijel, kde má zbraně, jak, a bylo to zpracované perfektně. Konzultoval jsem to s lidma ze zpravodajské komunity a ty mi řekli, že buď to je, že buď, jestli to je fake, tak takhle perfektně připravený fake v životě neviděli. A že to je jasně a cíleně uniklá zpravodajská informace. A ledacos nasvědčuje to, že byl bezprostředně, ještě ani nebyly zpátky v České republice, tak Černochová odvolala Berouna. Ano, to vím, že ho najednou odvolala, ano. Tam jsou úplně jiný pozadí a to, co kam vedou nitky třeba kolem vraždy nebo pokusu o vraždu toho Fica, to je otázka, která jednoho krásného dne se objasní. No tak oni řekli, ty slovenská strana zpočátku nevěděli, že jo, ale potom řekli, že to nebylo vůbec žádný osamělý vlk, že to bylo součástí spiknutí. Jo, takže a už jsou zatřeni asi 3 lidi. No uvidíme, jestli se to dostane ven, i když asi jo, protože na Slovensku je teďka úplně jiná atmosféra, než je tady u nás v České republice. Tam už totiž lidi za končící čas Putovi, kterou už nikdo nebere vážně, ale za prezentování Pellegriniho a premiérování zastupujícího premiéra je Kaliňák, tak tam se teďka začíná na to tvrdě šlapat, takže se třeba něco dovíme. Jo. Takže to je to, no, ale jinak na druhou stranu já si stejně myslím, že se tomu v podstatě, no, ale tohle se vás zeptám. Pane Štefec, já jsem viděl video ze Slovenska, video, jak předtím, když byla někde, byl Vysou už předtím někde, tak jak tam byli demonstranti, to jsou příznivci toho progresivného Slovenska, a z těch záběrů, někdo to natočil mobilem, bylo vidět tohodle toho Cintulu, který tam křičel sláva Ukrajině a pryč s Ficom a držel ceduly. No, to já jsem viděl taky, jo. To bylo celkem veřejně přístupný. Tak, ano, veřejně přístupný. Ale to právě. Ale co jsem potom četl na našem mainstreamu, no, že ten vrah Fica byl proruský, orientovaný, že byl kamarád v nočních vlků a já nevím čeho ne, ještě. Ne, to byla jiná organizace, ale furt byl v tom, že oni tam vyšli z nějaký fotografie, o jejímž původu já vím od jednoho svého slovenského kamaráda, kterých mám hromadu, a on říkal, že on se tam byl na nějaký jejich sezení, seminář nebo konference, nebo co to bylo, a snažil se jim tam dokázat, jaký jsou blbci proruský a že se na tom mají vykašlat, že to prostě že to Rusko je špatný a že oni nemůžou tohleto dělat. Takže z tohohle on nebyl nikdy členem, on tam byl jenom jednou, snad na nějakém sezení. Jo, to byl ten brat za brata. Tam nějaký fotky a z tohohle se odvozuje. Ale ono tam může dojít ještě k jiný věci, že totiž Čaputová mu udělí abolici. No snad vypadne. Ne. No možný to je, řekne, že to je umělec a že byl psychicky nemocný, někdo o to požádá a ona mu tu abolici udělí. Teda, čili tohle může dojít. To by byla síla, to vám povím. To by na Slovensku
To by to tam bylo veselý. A možný to je, protože ho zastupuje advokát, který má velmi blízko k americké ambasádě v České republice. Tak on pravděpodobně dělal na rozkaz, no. No ale, to jste mi dal, pane Štefec, teďka červíka, protože to by byl gól. Budeme čekat, no. Tak jo, pane Štefec, děkuju, že jste si na nás udělal čas, máme 9 hodin. Děkuju vám, vážení posluchači, že se v takové míře poslouchali tento pořad. A pane Štefec, až se zase bude něco zajímavého hodit, tak já se ozvu. A přeju vám příjemnou dovolenou a hlavně hodně zdravíčka. A také děkuju a jak říkám, pořád se něco děje. Já se zase ozvu, to víte, že jo. Tak jo, dobrou noc. Takže přeji krásný zbytek večera a dobrou noc vám i posluchačům. Tak vážení posluchači, a zítra to bude z jiného ranku. Budu se tady bavit se čtyřkou do Evropského parlamentu panem Urbanem, protože mě zajímá nejenom postoj, jeho osobní postoj k tomu dění v Evropě, jak by se k tomu postavil, ale především jako významného pražského zastupitele magistrátního, tak některá opatření v Praze, která mě teda pijou krev, takže o tom si budeme povídat s panem Urbanem zítra o 19 hodin. Ode mne to je všechno, já se s vámi taky loučím a přeji vám krásný dobrý večer.